Ahojte lidi, já vítám u mého nového videa. No a dneska to bude opět druhý díl Minecraft série Svět Minecraftu. No dneska, jak už jsem říkal, bude to druhý díl, no a já to nebudu prokecávat a užijte si video. Tak jo, minulém díle jsem ještě říkal, že tady něco postavím a nakonec jsem se rozhodl, že to zatím nebudu stavit. No ale dneska bych se chtěl vydat do džungle, takže asi se tam můžeme vydat. Vezmeme si nějakou výbavu. Asi si vezmeme určitě jablka. Apple si dáme rovnou tady. No a asi můžeme jít. Tak jo, jsme vybavení. No, asi půjdeme tímhle směrem. Tak. Jsem zvědavý, co tam najdeme. Tak lidi, mohli bychom vytěžit tady tohle, což můžeme z toho udělat nějaké různé věci. Tak, co je to? Jo, to jsou další. Nevím, jak kakové boby. Tak to se nám bude hodit. Bambus si můžeme vzít. Tak. No, už bych si dal jedno zlaté jablko. Mohli bychom se vydat tady. A tady je nějaká jeskyně. Tak se vydáme do té jeskyně, lidi. Máme tady nějaké aj něco natěžení zajímavého, takže je to taková dobrá jeskyně. Brali jsme si jedno srdíčko. Sice zlaté, ale to nevadí. Tak jo, vytěžíme tady. Měď. Tak. Dobrá, ještě si tady vytěžíme trošku kamena. Tak, to bychom, asi už bychom mohli jít, ještě se podívám, co je tam vzadu. A nevzal jsem si redstone torčky. Redstone torčky, spíš i normální torčky, takže asi tady nebudeme riskovat, mohl by tam být nějaký zombík třeba nebo tak. My jsme na něj neviděli a nezabili jsme. Zbytečně bychom umřeli, nemuseli bychom se spavnout tam, kde máme svůj dům a mohli bychom rovnou dělat nový, takže to bych neriskoval. Tak, natěžíme si tady dyně, můžou se nám něčemu hodit. Neřešte, proč jsem to kopal krumpáčem. Tak, zejdeme se tady ještě pro meloun. Tak, zjistím to sekirkou. Nevím, čím to natím. Ty a tady toho melounu je. Tady, to hezky, tady v džungli se vždycky něco vyplatí. Proto vždycky chodím do džungle na nějaké velké výpravy. Tak. To bychom měli a můžeme. Tu jo, tady je nějaká šelma. No a tu teďka nebudeme řešit, asi nám utíká. Slepice v džungli. Furt padám, tak si dám ještě to jedno golden jablko. Natěžíme trošku melounu. Tak. Natěžíme si tady dřevo. Může se nám něčemu hodit. Tak, už to skoro bude. No, tohle by asi mohlo stačit. Tak. Můžeme se podívat dál. Teď nezabloudím. No. Lidi, nakonec bych asi šel domů a tam bych se podíval někam dál, že bychom se vydali na druhou stranu. A ještě bychom si udělali tam něco do, jak jsem sliboval, v tom druhém patře ještě. Tak tam bych to udělal. My tady ty liány tady zdržují.
Protože na je vždycky vlezl omylem. Tak, jsme tady. Tak, jsme doma. No a můžeme asi ještě to tady. Ty melounu jsme měli 52, jo. Co, cool, no. Tak, my jsme mohli mít. Máme si tohle už to taky. Tohle asi taky. No ještě můžeme vypálit tady to. Tak. Měď jsme dali vypálit. A tohle můžeme asi postavit nejdřív. Takhle. Za chvilku to budeme mít. A tyjo, nevím, co bychom šli dělat dál. Tak to tady dostavíme. Možná nám i nevyjde matro. Že by? Dělá si to země srandu. Normálně mi tady nevyjde jeden blok. A tak to, no dva bloky mi nevyšly. No ale dáme tady místo toho sklo, to bude lepší. Tak. No a máme krásný dům už. Tady můžeme něco v příštích dílech přidat. A teď nevím co. Jo, už se nám to tu vypadlo. Ale ne, asi nám nevystačí uhlí. Co bychom tady vykraftili z toho? Potřebujeme pírko. Aby se vytěžili, nebo udělali štěteček. S čím můžeme... Můžeme s tím prostě archeologovat různé věci najít tam, třeba by to bylo dobré. No, ale já nevím z čeho najít to. Já nevím z čeho najít to pírko. Zkusím se podívat po nějaké slepici. Tam jsem vlastně viděl jednu. A teďka se mi tam asi popravdě nechce. No, zkusíme tam jít. A zkusím ji najít. Tak, tam zaběhne. Musíme ji bohužel zabít. Slepičku. Možná ji mám. No, to je papoušek. Papoušek. Nevím, jak ho ochotit. Si nepamatuju teď, vlastně z čeho papouška chodit. No, když tak ho tu můžu zastavit. Tak. Hop. Hop. Tak, můžeme ho tu zastavit. Když jsme tu potom přišli. Ne. Utekl. Dobrá. No on jako vážně utekl touhle stranou. Tak nic, to ptejka kašlem. Se nám stmívá, takže bychom rychle měli najít tu slep. To furt padám. Jo, možná by zkusil z toho papouška, jestli nevypadá. Jednoho papouška, ale zabitého papouška, z toho můžeme udělat archeologii. Ty jo, taková láva. Tady taková láva. To vypadá, jak kdyby to tu někdo postavil úplně. To je to mega. Ještě tady ta voda u toho. No nic, já už bych šel asi domů pro jistotu a tam bych to vykraftil. Ty už se s tím hodně. Kratiliány, ty tady štvou.
jdem rychle domů. Doufám, že tu nepotkám po cestě nějakého zombíka nebo tak něco. Tak. Jdeme už konečně domů, ale teďka nevím, kde. No to už tady budeme. Někde tady bude. Jo, tady už vidím slámu. Tak. Jsme doma. Jo, je tu docela tma. Radši se na to vyspím a aby jsme na to hezky viděli. Tak jo, je tu druhý den. A můžeme jít vykraftit tento štěteček. Máme ho. A můžeme jít rovnou s ním. Co? Rovnou něco pozbírat. Archeologii. Takhle. No ale nevím, na co nám bude ještě. O, tohle z toho můžeme. Takové. No tak nakonec toho máme takové bloky. Což nám je asi k ničemu. Ale můžeme si dát tady. To musí vytěžit. Můžeme si ji dát tady jako na okrasu. Tak. No, je to dobrá. Ale já bych chtěl teda tu archeologii, ale nevím, jestli to tam bude. Spíš to je dobré v moři takové o ty zvláštní štěrky. Ale to je fakt jako málo výrazná. Vlastně ti zombíci v té vodě. Poplavu rychle tady. Tak. No ale já si lidi myslím, že tento díl bychom asi mohli ukončit. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte nechat like, odběr, já se s váma loučím a dalšího videa zase. Čau.